Portál Proti proud, kontrarevoluční magazín Petra Hajka dne 25.4.2022 uveřejnil článek s názvem Francouzská spojka, podvolení v plném proudu, po Macronovi, muslim nebo revoluce. Brusel ucpává poslední otvory v papiňáku, cenzura nyní už oficiální, výsledky z uvozovkách české laboratoře soudruhy nadchly, my se ale nevzdáme. Autor článku Petr Hájek konstatuje, že po v uvozovkách zvolení Macrona a povzbuzujících výsledcích testů z uvozovkách české laboratoře přistoupí Brusel k dramatickým cenzorským krokům a přináší k tomu informace od raději již jen v uvozovkách anonymního autora. Zjevně jsme se v závorce spolu se Slovenskem stali bruselskou laboratoří, níž si sociální inženýři Velkého resetu zkoušejí reakce veřejnosti na již otevřený zcela přechod k orwellovské totalitě. A protože se ukázalo, že většina společnosti cenzuru a rdoušení svobody slova a projevu v závorce o dalších občanských svobodách ani nemluvě bez problému spolkne, zafixuje nyní Brusel totalitu do právního systému. Podtitulek Francouzská spojka. Ještě se pro jistotu čekalo na výsledek francouzských prezidentských voleb, ačkoliv ten byl dopředu jasný. Le Penová nesměla za žádných okolností zvítězit, jen úplný naivka se kojil nadějí, že snad. Režim věděl, že již nemůže nic riskovat. Od podvodných voleb ve Spojených státech, které v uvozovkách napravily nepozornost, jež umožnila Donaldu Trumpovi na 4 roky bojovat s Deep State z Bílého domu, se nic podobného již nesmí opakovat. Po vyhlášení výsledků voleb sice v mnoha francouzských městech vypukly demonstrace, ale to je také asi tak všechno, co se v nejbližší době stane. A to v uvozovkách Rothschildův plastový synek Macron už mohl pouze vylepšit systém podvodů, který použili již při minulém v uvozovkách volebním klání, především manipulacemi v prvním kole. Ale nedělejme si iluze, to vše byla jen pojistka pro případ neočekávaného vývoje. Francouzská společnost je snad ještě rozdělenější než naše, která až do právě probíhající migrantské invaze z Ukrajiny byla alespoň v uvozovkách etnicky poměrně homogenní. V západní Evropě obecně, ve Francii pak zvláště, k tomu ještě připočtěme fenomén islamismu. Za 5 let tady nejspíš dojde již k úplnému v uvozovkách podvolení podle prorocké vize spisovatele Michela Houellebecqa, než připustit zvolení Le Penové, nechá Rothschild raději instalovat do prezidentského paláce muslima. Tedy pokud nedojde k něčemu ještě dramatičtějšímu, co signalizovaly současné povolební protesty pod heslem ani Macrona, ani Le Penovou, ale revoluci. Podtitulek Uzavření papiňáku. To si samozřejmě bruselské elity v uvozovkách kotle národů uvědomují a činí vše, aby předpokládanému výbuchu lidového hněvu předešli. Inflace, zdražování, energetická chudoba a v ní pramenící hospodářská krize nejsou jen naší záležitostí. V české v uvozovkách laboratoři je to pouze nejviditelnější a nejtvrdší. Není to tak, že by Fialova vláda nevěděla, co činí. Ví to velmi dobře. Na pohled nepochopitelnými činy, či naopak demonstrativní nečinností, pouze dál zvyšuje hlubokou depresi, která ve spojitosti s ukrajinskou invazí má zcela proměnit českou realitu. K tomu je však nutno především uzavřít všechny komunikační kanály, které by lidem umožňovaly orientaci v přicházející v uvozovkách tmě. Proto ta dramatická cenzura, proto vypínání nejsledovanějších svobodných webů, nyní se libují, že tímto bezprávným protiústavním krokem došlo prý u většiny z nich k v uvozovkách poklesu čtenosti. Naposledy to tvrdili na ČRO+. Je sice s podivem, jak k těmto datům cenzoři přišli. Ani my nemáme analytiku čtenosti po v uvozovkách emigraci do zahraničí,
ještě plně pod kontrolou, ale vycházejí z jasného předpokladu. Řada lidí se novou adresu v vozovkách zardoušených hned tak nedozví. K tomu nutno přičíst, že nám vypnutím vyřadili možnosti inzerce. Na jejím obnovení ovšem již intenzivně pracujeme, takže doufají, že nás současně zlikvidují ekonomicky. Nebýt fantastické pomoci mnohých v uvozovkách bezejmenných, již jsem zde upozorňoval, že z důvodu jejich bezpečnosti dárcům spolubojovníkům raději neodpovídáme, proto jen touto cestou jim opět chci poděkovat. Asi by se jim to už podařilo. Náklady na přestěhování a obranu proti pokračujícím masivním hackerským útokům totiž provoz proti proudu podstatně prodražily. Musíme také daleko složitěji chránit naše informační zdroje, zvláště ty zahraniční, a to představuje další finanční zátěž, ale vytrváme a vaše úžasná pomoc nám to zatím umožňuje. Většinové veřejnosti však ještě nedochází, co se stalo. Bez ohledu na to, jestli v budoucnu naše soudní spory s vládou, tajnými službami a jejich privátními chapadly vyhrajeme, nebo nás mezi tím zlikvidují jinými metodami, policejním státě běžnými. Až v uzavřeném papiňáku s uvozovkách ucpaným vyrovnávacím ventilem dojde k výbuchu, bude podvolená část veřejnosti zcela bezmocná. Takže Brusel, rukama soudružky Jourové, má za to, že české a slovenské v uvozovkách laboratorní výsledky umožňují další krok na unijní úrovni. Upozorňuje na to autor, který chce z pochopitelných důvodů zůstat v anonymitě. Podtitulek Úder a mráz přicházejí. Totalitáři z EU v čele s Jourovou a Lejnovou se po dlouhém jednání dohodli na tom, že svoboda slova je něco, co se ve čtvrté říši nesmí tolerovat. Ostatně, zejména poslední dva roky nám názorně ukázala nejen EU, ale i všechny lokajské vlády, že s ústavami svých zemí si tak akorát vytírají. V budoucnu tak budou zakázány jiné názory než ty jediné povolené, a to nejen stran války, ale také jakékoliv jiné názory stran klimatu a globálního oteplování či covidové politiky budou nemilosrdně cenzurovány. Zakázána bude i kritika LGBTQ, migrace, islámu, EU a mnohý další témat. Názory, které nebudou souznít se v uvozovkách stranou a vládou, budou v budoucnu zapovězeny. Pokud eurosoudruzi do budoucna řeknou, že černá je bílá a zelené kolečko je červený čtvereček nebo v uvozovkách tečka, znamená dvě dávky a konec, a kdo bude hovořit o víc, je dezinformátor. Také eurosoudruzi mají vždy pravdu a vy jim nesmíte oponovat. Tedy asi tak nějak si EU představuje v uvozovkách demokracii po bruselsku, a nutno podotknout, že se najde spousta jedinců, kteří tomu tleskají. Jde o soustředěný manévr proti svobodě projevu ze strany EU a Big Tech. To je to monstrum, které je třeba porazit. Podtitulek Historická v uvozovkách dohoda. Během noci bylo po 16 hodinách vyjednávání dosaženo dohody mezi Evropským parlamentem a Radou EU o návrhu zákona o digitálních službách DSA, který předložila Evropská komise v prosinci 2020 a který v uvozovkách zaručí lepší ochranu uživatelů internetu. Stanoví nové standardy pro v uvozovkách odpovědnost online platform, jako je Facebook, Twitter, Google, pokud jde o v uvozovkách nezákonný a škodlivý obsah. Ve skutečnosti poslouží pouze k vyloučení obsahu, které se liší od oficiální verze režimu. Typicky jste proti imigraci, nelegální obsah. Dnešní dohoda je historická, uvedla předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Naše nová pravidla budou chránit online uživatele, zaručí svobodu projevu a příležitosti pro podniky. Co je nezákonné offline, bude ve skutečnosti nezákonné online v EU. Podle von der Leyenové jde o silný signál pro lidi, firmy a země po celém světě. To tedy uhodila hlavičkou o hřebíček. Podtitulek Jediná povolená pravda bude zákonem. Klíčovým bodem je, že v uvozovkách ochrání uživatele před pravdou.
a v uvozovkách záruka svobody projevu bude jen tehdy, kdy se bude sdělené plně shodovat s názorem eurosoudruhů. Twitter například oznámil, že nepovolí reklamy, které popírají realitu klimatických změn. Oznámení přišlo na takzvaný Den Země. V uvozovkách zavádějící reklamy na Twitteru, které jsou v rozporu s vědeckým konsenzem o změně klimatu, jsou v souladu s našimi zásadami pro nevhodný obsah zakázány, uvedl Casey Junot, globální výkonný ředitel pro cenzuru prostřednictvím blogu platformy. Věříme, že popírání změny klimatu by nemělo být na Twitteru zpeněžováno. Navíc by taková nečestná reklama neměla podkopávat důležité diskuze o klimatické krizi, dodal. Nic vědeckého dogma, o kterém nelze pochybovat, není překvapením, že Sanhedrin vynakládá veškeré úsilí, aby zabránil Elonu Muskovi ve vstupu na trh. Pokud by někdo začal narušovat cenzurní monopol, ostatní by byli nuceni následovat. Podtitulek: vrátíme se k samizdatu. Technické testy pro boj s nevyhovujícími zprávami se týkaly zpráv o covidu. Pandemie se stala živnou půdou pro nepravdivá tvrzení a konspirační teorie a platformy jsou důležitými zesilovači těchto druhů zpráv, napsala už v lednu 2021 Věra Jourová, viceprezidentka Evropské komise pro hodnoty a transparentnost. Závěr, který také pokrýval zprávy o válce na Ukrajině s cenzurou ruských kanálů, a správná je prý i cenzura, která v minulosti zasáhla amerického prezidenta Donalda Trumpa, který dostal zákaz na Twitteru. Tak se nám eurosoudruzi s cenzurou pěkně rozjeli. Velmi brzy se tak můžeme těšit, že internet bude hlásat pouze jedinou pravdu, nalajnovanou přesně podle globalistických notiček. Jakékoliv jiné názory a zprávy tak budou odkázány na řetězové e-maily. Nebo se, podobně jako svého času, samizdaty budou pokoutně množit v papírové podobě a předávat potají z ruky do ruky. A to je poslední věta článku Petra Hájka.